Lekli jste se? Ne? No, nevadí. Takže už to lidi jmenuje Ivan.cz a vítám vás u mého nového videa. V tomhle videu si to založíme Instagram. Zapíná se. Budu mít založený nový Instagram, takže mě tam budete moci sledovat, dát mi tam follow a pokud dáme 100 followerů, je to, že počkat uživatelské jméno. Vináč Ivan CZ 620 heslo navrhnout uživatelské jméno Ivan Karafiat. Použít heslo, přihlásit se. Číslo mobilu. Počkat, já mám 2 simky. Já tak které tam dám. Třeba to 773. Číslo vám ukazovat nebudu, nechci, aby mě tam někdo zavolal. Heslo, tak třeba dám. Tak. Uložit. Počkat, že musím dát 4. dubna. Dubna 2013. Jo, narodil jsem se 3. dubna. Celé jméno. Uživatelské jméno bude Ivan CZ. Další souhlas. Tak jo lidi. Další heslo, takže vložit. Mám 4. Jo, to se není pro ty mladší 10 let, pro těch 18. Dubna 2000. No, 2000. Další.
Tak doufám, že to teďka bude fungovat. Jo, já jsem se lekl, že to nenatáčí. Jo, to se mi teď párkrát stalo, že jako, jo, natáčela jsem si, chtěl jsem vydat prozkoumávačku a pak jsem zjistil, že v polovině videa to se stalo natáčet. Což mě jako dost naštvalo, že jsem ten tablet chtěl takhle vzít, jo, mám 2 telefony, že jsem ten tablet chtěl takhle vzít, švihnout do zem. Je nám líto, ale došlo k problému, zkuste to znovu, souhlasím. OK. Že to sere, že to prostě sere. Už máte účet, uživatelské jméno. Takže uživatelské jméno. Jo lidi, jmenuji se Ivan. Jako to už mám jako v tom Ivan.cz, takže jenom moje jméno křestní. Příjmení vám říkat nebudu ani napad. Takže nový účet. Já tohle. To je moje číslo. Zkusím druhé. Něco se nepovedlo. Ty vole, tak bude mě to dlouho srát. Tu tam mám dát i jako předvolbu. Hej, to tam musím dát i jako předvolbu, nebo co? Je to se jako. Dodejte číslo mobilu, na kterém jste za stižení nikdo jiného na vašem profilu neuvidí. Jako mě to štve už. Možná to učit. Povolit. Aha. Počkat. Tak. Ty vole, asi země. E-mail. Nevím, jestli budu mít Instagram lidi. Tak. No, konečně! Ježiš, fuj. Hej. Moon.
jsem sledovat. Clarissa Hanudla. Martin. Vygesir. Asi místě. No. John Marianek, hej. Kurva. To nejde. Tak to ne. Tak jo, v příštím videu vám prozradím, jak se jmenuji na Instagramu a tohle by bylo pro dnešní video všechno. Já se na vás budu těšit zase příště a čusík, píkusík.